Moje jméno je Dalibor, jsem z Etnetery, jenom takový rychlej průzkum pro mě. Kdo zná Etneteru, ruku nahoru? Super, to mě těší, protože aspoň nebudu muset vysvětlovat, co přesně děláme a na co budu navazovat. Tak, o čem budu mluvit? Mně se hrozně líbí, jak to vykopl Jirka, navázal Marek, a protože Marek šel hodně jako do case study a jak to dělají, tak já naopak jako vyplavu zpátky nahoru a zůstanu high level a budu na to koukat trošku víc softově, budu koukat na motivaci, budu koukat na efektivitu. A na začátek musím dát hned jako disclaimer, to je ty věci, co já tady teď budu říkat, určitě pro vás nebudou nový, já na to budu koukat trošku víc high level, jenom budu chtít, aby jsme si to nějak jako zopákli a zvědomili si to, protože občas je dobrý si to propojit a budu se na to koukat z jiného úhlu. Zároveň ty věci jsou hodně zjednodušený, to znamená v Etneteře jako takový to potom funguje ještě trošku složitěji a já se pokusím zůstat u toho schématu, ale principiálně snad od toho neodběhnu. Už tady to nakopl Jirka, takže jenom rychlý opáčko, abyste věděli, Etnetera je fakt projektová firma, tím pádem bych vás chtěl dostat na stejnou vlnu, jako jsem já teď, to znamená projekty. Projekt versus proces. Projekt je unikátní věc, řízení nejistoty, má začátek, konec, jsou to nějaké aktivity. Vedle toho proces je automatizovatelný, říkal to Jirko, takže já to přeskočím. Druhý úhel pohledu na to, co projekt je a co projekt není, je tady to. Zná to někdo asi? Respektive, je někdo, kdo dělá projekťáka aktuálně? Super. A nebo aspoň supluje tu roli? Tak to už jsme skoro na čtvrtině, super. A, takže projektový trojimperativ. Projekt je za kolik, co a kdy já dostanu jako zákazník. To znamená, bavíme se o dodavatelsko-odběratelském vztahu. A když se na to podívám z pohledu klienta, tak tam vidím něco takovýhleho. Uprostřed je kvalita, jako klient já chci dostat. Jo. Kdy v minimálním čase, když už jsem se jednou rozhodl, že do toho budu investovat peníze, tak to chci tu návratnost té investice co nejdřív zpátky. Chci dostat co nejvíc v rámci skoupu a chci dostat co nejlevnějc to, co si kupuju. To je takový jako boj projekťáka versus klienta. A na to já bych právě chtěl koukat a půjdeme vlastně od toho jednoduchého projektu k tomu nejsložitějšímu a komplexnímu. Jenom pro ty, co projektový trojimperativ jako vidí poprvé, tak funguje to tak, že jako projekťák je to vaše taková high-level pomůcka, kdy vy na začátku z projektu se potkáte s klientem a zeptáte se, o co je pro tebe, kliente, můj milý, to nejdůležitější v tom projektu. Je to peníze, je to deadline, nebo je to, co bude součástí toho projektu. Definujete si to tak, že jednu z těch os stáhnete a ta se nebude hýbat. A jak pro vás jako projekťáka nebo toho, co koordinuje ten projekt, je to důležitý milník z toho pohledu, že s tímhletím nehnete a je to pro vás ta priorita číslo jedna v rámci odbavování toho projektu. Co se potom stane, když přijde klient, ředitel a řekne, můj marketingový ředitel vyjednal s novou speciální slevu, ale musíme to mít o měsíc dřív. Tak vy na to můžete říct, super, tak my to budeme mít o měsíc dřív, ale když já pohnu s tou jednou nohou, tak se zákonitě musí pohnout i ta druhá noha. To znamená, já to udělám dráž. Jestli jsi s tím v pohodě, tak my to uděláme taky dráž. A proč? Protože do toho hodím víc lidí, když to půjde. Takže to je jenom takový rychlý nahození na tu vlnu, že jsme projektová firma. A to, o čem bych já reálně ale chtěl mluvit tady teď, je ten softovější pohled, zvědomit si, proč to funguje tak, jak to funguje a jak se dekomponují ty role v průběhu odbavování toho projektu. Začal bych tím, že motivace a efektivita člověka je hrozně složitá alchymie, každý to má nějak jinak a já bych v rámci tohohle se chtěl zaměřit jenom na dvě věci, a to je smysl a informace. Všechno ostatní, to bychom tady byli leta, ne 15 minut. Takže já budu mluvit jenom o smyslu a informacích a odrazím se jako odrazový můstek od těchto dvou videí. Znáte je, doufám. Kdo je zná? Super. Kdo nezná, tak určitě se na to podívejte. Se mnou tyhle ty videa hodně rezonují, nejsou samozřejmě jediný, ale tady ty jsou takový specifický v tom, o čem chci mluvit. První je jít do hloubky, Start with Why od Simona Sinka, a druhý je velmi hluboký, když Steve Jobs si myslel, že překonal rakovinu a říká, buďte hladoví po informacích, nevzdávejte to nikdy, zkoumejte svět kolem sebe. A když tyhle ty dvě věci spojíte, tak najednou jdete do hloubky, jdete meritu věci a zároveň sosáte ty informace kolem sebe jako houba. Takže pojďme si teď nastolit nějaký příklad, který začíná velmi jednoduchým projektem a s postupem času teda bude bobtnat a bude růst na nějaký komplexnosti a složitosti. Takže teď přišel klient a řekl, milý frajere, chci po tobě jednoduchý web. A vy v tu chvíli jste jeden člověk,
řeknete, jo, to zvládnu, jednoduchý web, takže se postavíte do role obchoďáka, seberete zpětnou vazbu. Navrhnete UX, schválíte si UX, navrhnete grafiku, schválíte si grafiku, potom to nakódujete, buď to nasadíte do nějakého backendu, nebo nakódíte backend ještě, pak si nastavíte servery, nasadíte to, předáte klientovi akceptační protokol a poprojektová péče. Super, všichni jsou spokojení, vy jste superman, protože jste zvládli všechno v jednom člověku. Co se ale bude dít, když ten projekt bude trošku složitější? V jednom člověku ten projekt, to se nedá možná nazvat projekt, ale pojďme úplně od začátku. Takže bude tam třeba 5 lidí. Jeden bude specifický UXák, jeden backendák, frontendák a tak dále. Klientovi se to nebude logicky líbit tady to, takže nebudu to 5krát opakovat tomu samému člověku, nebo 5 lidem, takže tam logicky vznikne nějaká koordinační role a ta koordinační role už z principu je schizofrení. My se budeme bavit o tom, že já budu postulovat teď 3 schizofrenní stavy a tohle je první z nich, kdy ten člověk na jednu stranu bojuje za právo toho klienta, aby byl co nejvíc spokojený, a na druhou stranu je zodpovědný za peníze a to, jak dopadne ten projekt. Takže v něm se odehrává asi něco takového. Ta role account managera, neboli chci, aby klient byl co nejvíc spokojený, aby mě doporučil dál, aby mi dal další zakázku, aby to byla skvělá reference, kterou si někde někam vystavím, tak já ho musím držet spokojenýho. V tom jednom člověku se odehrává tenhle schizofrenní stav a proti němu stojí ten projekťák, to je jeho druhý já, ten zlej, a říká, máš na to málo prachu, on si vymýšlí jako hovadiny. Nemůžeš mu dát jakoby třetí iteraci, nemůžeš mu dát čtvrtou iteraci, nemáš na to peníze. A jak tady z toho vystoupit ve chvíli, kdy ten projekt je aspoň trošku větší, tak to dekomponujete a uděláte tam dva lidi, kdy jeden dělá toho hodného a druhý toho zlýho policajta. První je tam pro klienta, který eskaluje nespokojenost a ten druhý tlačí neustále jako projekťák, neustále tlačí na klienta, dodávej součinnost, potřebujeme tohle, potřebujeme schválit termíny, vstupy a tak dále. Tohle to může fungovat, když máte menší firmu nebo menší projekt. Kdy to nebude fungovat, je ve chvíli, kdy se budete blížit nějakému trošku většímu projektu a budete to finišovat a budete na to koukat strategicky a trošku dlouhodobějc. Stane se to, že ten tým bude pod tlakem, bude pracovat při finiši o víkendech, bude pracovat po večerech, nebude mít čas se vzdělávat, jak se říká, brousit sekiry, a ten tým buď vám vyhoří, nebo vám odejde. To je to poslední, co chcete, takže vzniká druhý schizofrenní stav a ten projekťák, který tlačí na ten tým, tak není úplně bezcitný, on má i nějakou empatii, on chce, aby ty lidi byli doma o víkendech, takže má v sobě ještě nějaký to tým líderský jádro. Ta druhá schizofrenie je spojená s tím, že projekťák říká makej, hobluj, šup, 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 to finishnem, zatni zuby, to prostě dotáhnem. A to druhý jeho já říká, tyjo, nech je vydechnout, jinak ti schoří jak papír prostě a za týden ti nepřijdou. To se vyřeší tím, že tam nastane jako další roli, který je hodnej na ty lidi, projekťák je zlej na ty lidi a account je hodnej na klienta a projekťák je zlej na klienta. A vzniká takový trojúhelník, kterýmu se říká triangle u nás v Netneteře, kdy tyhle ty lidi mají jasně rozdělený ty role a v tenhle moment by to mohlo fungovat. Skoro bych i zastavil, ale ono to ještě nebude fungovat, když budete mít ještě komplexnější projekt. My jsme teďkon nedávno, hezký příklad, jsme spouštili takový Netflix pro baltské země, Lotyšsko, Litva, Estonsko, a ten projekt má mobilní apky, ten projekt má webový responsivní web, vedle toho má celý backend, vedle toho má obrovský backendy, který přes CDNky distribují ty videa a rozlívají je, aby byly dostupný. A v tu chvíli nastává jeden jednoduchý problém. A to je projekťákovi, to přeleze přes hlavu. A není schopný rozhodnout tohleto. Dneska už to tady padlo. Někdo z týmu mu zařve jako vzniká nám technický dluh a jestli budeme pokračovat v tom, co teď klient chce, tak se nám to sesype. Buď teď, anebo zítra, anebo pozejtří. Ale projekťák v takhle velkém projektu nemá dostatečně hluboký vhled, aby rozhodl, ano, tady už je riziko. Zase, v tom projekťákovi se odehrávají dvě věci. Role jedna z rolí nebo kompetencí projekťáka je mitigace rizik. Takže někdo mu tam řekne, hele, sesype se ti to. Prostě vzniká nám technický dluh, jestli se tomu nebudeš věnovat, jestli nám nedáš prostor na refaktoring, tak se to sesype, je to otázka času. Takže jako jeho projekťácký říká, musím se tomu věnovat. A ta druhá strana zase klasicky říká, hele, nemáme na to čas a nemáme na to prachy. A zase je v tým schizofrenním stavu. Takže jak se to u těch větších projektů řeší, a tohle už je fakt finální z pohledu toho zjednodušení,
že mu dáte technického garanta. Člověk, který je architekt, který je zodpovědný za kvalitu toho daného řešení, a když ten řekne, že je potřeba refaktoring a dojdou ke konsenzu v rámci toho týmu, že je potřeba refaktoring, tak projekťák jde a řekne, hele, o týden později s kliente, protože my refaktorujeme. Co jsem se tímhletím vším snažil ukázat? Protože já jsem říkal, budu na to koukat z toho jako víc motivačního, víc high level pohledu. Není to o tom, jako že existují tyhle čtyři role. To všichni víme. Myslím si, že to všichni víme. Je to o tom, že si zvědomíme, kdo je za co konkrétně zodpovědný, protože tam jsou dvě věci. Já jsem to pojmenoval dekompozice jako cesta k efektivitě. Když vám roste náročnost a komplexita toho projektu, tak vy vlastně musíte distribuovat tady ty role a vzniká vám specializace. Ten člověk je dobrý v projekťák, ten člověk je dobrý account a jeho cíl je být co nejlepší. Takže když se odvolám na Tomáše Heislera ze Svobody v práci, on má nějaký hezký přídomek a říká, když byste byli nůž, milujete to, že jste nůž, z jaký strany se budete ostřit, z té ostrý anebo z té tupý. Že když jste dobrý projekťák, tak chcete být nejlepší projekťák, ostříte se z té ostrý strany. To je jedna strana té mince. A ta druhá strana té mince je takový to baťovský kolečko, abyste vlastně chápali celý ten kontext, tak nemůžete vlézt do něčeho a být nejlepší projekťák, protože to nebude fungovat. To je prostě 10 útočníků, který hrajou za Real Madrid. Nebude to fungovat. Potřebujete chápat, jaký jsou vstupy, potřeby a výstupy, to, co můžete očekávat od těch lidí, od vás v rámci kontextu. A ve chvíli, kdy si tady to zvědomíte, tak nejenom, že je budete respektovat, ale ještě to bude efektivnější pro všechny ty strany. Takže je to vlastně i edukace o informacích, o vnímání tady těch věcí. Proto jsem se třeba odvolal na Steve Jobse, který říká stay hungry, stay foolish, protože ten říká, čerpejte ty informace. Kdykoliv, když něco nevíte stoprocentně, tak běžte a zeptejte se nebo zjistěte. A Simon Sinek zase říká, neřešte jako jak nebo co, ale běžte do merita věci, ale zjišťujte a nasávejte ty informace, ale zjišťujte, proč se to děje. A když se to děje jako blbě, tak běžte a konfrontujte to a zlepšete to. Takže zpátky se odvolám tady na to. Point celý tady toho mýho vyprávění je stay foolish, stay hungry. A čím já navážu, a možná ještě mě napadá jedna věc, jestli máte radši sport, tak si to představte tak, že máte útočníka, který střílí strašné dělovky pravačkou i levačkou, dává góly, je fakt rychlej, utíká jim dlouhý pasy, ale ve chvíli, kdy nebude chápat, jaká je role středního záložníka nebo jaká role stopera, nebo si nikdy nezahrál v obraně pravýho beka, tak nebude dobrý spoluhráč těm lidem. Takže co se doporučuje, a to je to baťovský kolečko, nechte ho, ať si zahraje prostě. I kdyby v nějakém přáteláku, ať si hraje jako stopera, ať si zahraje pravýho záložníka, ať si zahraje takovou tu černou práci středního záložníka, který to tam celý odběhá, nikdy nedá gola, nikdy nezachrání gola, ale prostě bez něho to fungovat nebude. Tak to je takový jako nevděčná role projekťáka. Když tam není, tak to dlouhodobě nefunguje, ale když tam je a všechno se povede, tak kdo ho poplácá po rameni. Jako, je to těžký. Taká nevděčná role. Tak a to je za mě jako z té jisté myšlenky všechno. A jelikož tady mám být potom diskuze projektový versus produktový pohled, tak já jsem si dovolil nějaký dva rychlý výkopy do té diskuze. První je rozdíl, který tam vidím, je definice zodpovědnosti, hranice zodpovědnosti. Takže projekťák jako project manager má hranici zodpovědnosti za cíle projektu a ne za její přínosy. Takže ve chvíli, kdy jsme stavili třeba ten ala Netflix pro ty baltské země, tak projekťák na straně Etnetery je zodpovědný za to, že to bude bezpečný, že to unese, nevím, 100 000 zátěž, že to splňuje všechny featurey, které to má, že jsme se vešli do budžetu a tak dále, ale není zodpovědný za to, že to unese, že to přinese 50 000 platících zákazníků nebo 150 000 platících zákazníků. To už je vlastně ten přínos a za to je zodpovědný jako business owner. A ten business owner je u nás na straně klienta, protože my nerozumíme za stolik, jakoby, nebo když jsme součástí agilního kolečka, což jsme u několika klientů, tak tomu už hodně rozumíme. Ale když se bavíme v obecné rovině, tak projekťák nerozumí biznisu klienta, on tam potřebuje toho klienta k tomu. Takže to je první věc, kde vidím ten rozdíl. A druhá věc, kde bych to vykopl do té diskuze, je, znáte engineering culture od Spotify? Já jsem tam nalinkoval to video, pusťte si to, má to, nevím, 2x1.5 hodiny, ale takhle by podle mě měla fungovat produktová firma a prodávají to fakt skvěle, jako jsou výborní. A z toho jsem třeba navnímal, že jeden z dalších rozdílů je to, jak jsou rozložený týmy a navnímal jsem to i z Marka. U nás to funguje tak, že máte týmy, každý z nich má toho tým lídra, ale reálně ten projektový tým vzniká virtuálně, takže přijde velká zakázka
a vy si vyzobete třeba z 3 týmů, si vyzobete 4 lidi, který alokujete na ten jeden projekt. Takže oni reálně nejsou takový ty, co sedí spolu den co den, ale v tu chvíli se seberou, někam se třeba přesednou, tak a teď jsme projektový virtuální tým tady toho, odbaví to, rozpustí se, vrátí se ke svému týmu a svému tým lídrovi a pokračuje se dál. Takže to jsou jenom taky 2 rychlý výkopy do toho, kde vidím rozdíly a pojďme debatovat. To je za mě všecko. Děkuju.